Lidé dobří, dnes to bude ochutnávková snídaně. Samozřejmě si budu dělat kávičku, to známe, ale koupila jsem si takovouhle instantní krupicovou kaši. Ovesnou kaši. Tak si tu ovesnou kaši ochutnáme. Tahle by měla být s malinami. Takhle po ránu. Ještě pořádně nevidím. Pro oči. Ale tu snídaní už bych si dala. Tak je to dobrá bleskovka. Tak. To jsme si připravili ze sáčku. Tak teď si udělám tu kávičku. Musí se nám zahřát voda. Si to úplně na maximum XL a jeden. Doplňala jsem vodu do nádržky. Kávička je hotová. XL tam nebudu dávat, dáme tam o jednu čárku méně. Kávičku si dám na stranu, aby se mi tam ten kastrůlek vešel. Tak a spustíme vodu do kaše. Tu jednu čárku tam ještě můžeme přidat. Tak. Kávová na stranu. Svoji službu už udělal. Teď si zamíchám tu kaši.
musím nechat nabobtnat. Kávička. Ještě znovu promícháme. Tak jak jsem dala tu jednu čárku navíc, tak to nechtělo. Příště ne. Příště méně vody o tu jednu čárku. Naše snídaně je hotová. Ovesná kaše s malinami a kávičkou. Dobrou chuť.